Já jsem nějaký čas prodával ve sportovních potřebách a měli jsme tam taky něco takového. Jsme to rozhodili a pak jsme to nemohli složit za boha. Teď si ne? Tak já jsem právě teď, já jsem doma pak musel zapnout YouTube a zjistil, jak se to skládá. Jsme to pomalu takhle ještě cený, jako Jirko. Slovensko, to je hlavně Jana chtěla neví, tak ty tyče stojí 9 kg a stan stojí 12. Jirko, pořádně to zdokumentuj, nám všichni věří, že to stavili opravdu my. Jak myslíš, šance se jenom Ještě, že nebyla soutěž do Dejry. Milane, jak jsi na tom? Ale dobrý. Dobrý. Na to, že jsme začali před půl hodinou, to jde? No jo, jako vždycky Pepito, no. No, já jsem taky závodník, je. Nejstarší na srazu, už na druhým. No, vlastně jsem nejstarší tady dneska. To je hrozný, však mám doma diplom. Milane, tak co bude s tím stanem? Taky tam musíš, Jirko, bejt. Jo. Sedláci u kompresory. To má s tou opravnou sadou, aby mi to tam neplivlo lehko. Právě, jo. To bych nevypustil. Když to pustím. Montážní pěnu. A dioda tě svítí. Jo, však jo, to je dobře, ne? Go! Go! Já neslyším! Nechtěl... Pivo a kde se to zkontrolujeme? Lehni si do toho a my tě zafixujeme. Já jsem vozil sanitkou a vždycky jsem kupoval, víš, takový ty milý páté. Vím, který zatáhneš a... Jo, to viděl. Nechtěl bych tím ale foukat kolo? Jako na autě? To by hodně pomalu přidejvalo. Třeba ne, třeba to zdá, jako, ale zase jako lepší jako nějakou pumpou nebo něco nebo To určitě. Mně se bude spát jak v bavlnce. To jo, zafixovaný. Nemumie, vole. Ty si děláš prdel. Jirko, ty budeš mumie. Tady máš mostiky, ty si dáš, když spíš venku, aby na tebe nelezly ty. Tady máš... Tady to je síťka. To je bečko, to si tady takhle dáš a vlastně tady si jim dáš tu síťku moskytěru, aby na tebe nešly ty komáři v noci. To je aspoň vymakaný stan, no. Ale je to ale spacák, Pepito. Spacák, aha, jo. V tom jsem usínal při -10 a probouzel jsem se při -20 ráno. Dobrý. Ty bys měl doporučit tomu Wagnerovi, co chytá ryby. Ten byl kde si spal, a nevím, kde to byl, asi na Sibiři a ráno se probudil úplně zmrzlý, jakože. A přitom to nevypadalo, to nebyl tam s ním nic. Chyběla, jo? Takže to jede, tak je to dobrý. Dobrá mašinka. Nafoukni to, jo? Jo. Počkej, už si to znamená. Můžeme na vodu. To je spacák. Jo. On jeden stát 4 do 8. Jako takže buď tady dotopený, nebo Albert de facto.
Všimli jste si, co se používá jako to pivo? Vždycky, když dojde, tak jeden špalek se musí rozštípat. Jo, ty bramburky tady ne. Máš to popat. Jo, jde to. Nejden vám ještě dál. Co se stalo? Ne, šlápne skočínko a fakt tu hranu. Ale jako co co si zhodlo. Já už to do plamy. Já už to úplně do plamy. A jak padala zpátky do té zdi zatím. Radekas, no. A Radekas. Myslím, že naši nemusíte YouTube. Nemám čím, ale. Mamka říká, že tak do půl hodiny dojdu. To je možný, já si nepamatuju, já jsem odepsal takovým lidem. Já radši nic nechci, jo. Mně svítí ABS a mělo být nějaké čidlo, mám asi. nezůstávají žádné struny. A dneska jsem toho ani nepoblil. Máš je strašně tenký, ale zase nemůže máš. Co krátý sraku stanice, vole? Jako rval popruh, jo? Určitě housenku, ty blaho, ano, já jsem se to snažil narovnat, ale pak jsem zjistil, že je to marný. v tom případě. Jo, jo. Kdo je tady nejvíc zastrašivý? Míša! Jak má červení toucho jedno. Ale Takže, jak má Nespát, vole! ty máš odběh. to už je. Nespadová. To už je červená kontrolka, vole, to už musíš řešit. Ne. Oranžový To jsou ty baráky. jsou upozorňovací. To říká, Kde ho napíšeme? žumpy. Jo, žumpy. Řekne žumpy. Ne, žádný žumpy, vole. Žádný. Jo, tak to... To je dobrá žumpa. Peníze až na veselku,
prdele. Jo, dobrý. Dostaneš banána na 14 dnů, jestli to dáš na ven. To ořežu, jako abych tam nebyl, abych ti to nekazil, vole. S tou svojí dvojitou branou, je to moje dvojitá brana, dívej ty, vole. Dostaneš banána na 14 dnů, jestli to někam dáš. Jo, to Dneska je registračních věcí, pojedám zabalený v kobercí, Saša tam chce, ty to chceš, já tam chci, oje. To nešpíháš. Zabalený v Já už vím, ráno dáme se rodili se dostanu hasnou. úplně píčí, vole. Mě bude to jako ňový, vole. Dali poskytnutí svou přecí. Už to je 15 minut. Že 15 minut kazeta? Ne, už je nahraných 15 minut. Už je nahráli 15 minut. Kurva, si ještě 15 minut chybí dovolí. Pozor, už jsou tady, vole. Ceci moje. Zahlas se. Kapitáno, to je dost. Tak jsem šel na to do
Vyspinkaný. Tak. Upravit, jsme tam v televizi hezci. Ale jo, byla prdel do rána. A já jsem moc nechtěl nalít, když jsme tam byli. Na půl flašky jsme jim museli. Ale na půl flašky. Byli viděli stále. No ale normálně mohou. Ty jsi tady sám? No, Já myslím, že vemeš holčinu aspoň. tady u babičky. Starých je problém taky. Já to lepil před 3 lety, já si nemyslel problém. Tak 3 roky, vo. Tak to zase velký rok. Ty jsi se píšel asi 12 závad, mě tam Jsi můžel srazit všichni stovky do čtvrtce. Dej dítěti hračku, víš, Lukáši. přesně tak. Na hovadinky, na to vás užije. Nezmrzím tam. Těší, že to natáčí, vole. Tady na to, že se nevíš. Ty vypadají jako pravý, ale. Ne jak ty co koupí někde v obchodě. No, tam je sama flaxa a... Oni se střídají nebo? Je možnost, jako předjedu já. No to já mám pustil, jsem ho pak předjel. No jsme byli tady, jak jedeš, to jsme nevěděli kam. Však jo, tam jsme se na rychlosti všichni předjížděli a tak zase tam to. A co jsi říkal? Tam na trojku. Dětskou, no jak byli ty dětské, jak jsme je na výlevu to zatočili.
Vždycky, jak jsme jeli na výlet. Tak... Božínku. Božínku. Já jsem si vybral tu Coca-Colu. Koulu mostný vás, jo? Zase u toho chlastu jsou. To je ale drahá linka, když jsme u toho. Já jsem na to scháněl plán, že bych to postavil. A jenom ty kola na 20 000. Takovou síť velkou, že? A zpátky. A zpátky. Nebo tak jedete jenom rovně. Ty jsi komedia. Neumím. Tak, můžeme ostatně také seděli. Už? Dnes jste rozmazaní. Neměl jsi žádnou reakci. Já nejsem rozmazaný teda, jako když se podívám... Ty budeš namazaný dneska. Já píšu na to, Jsem na fóru... Jsem na fóru... můžeš na kabelovém svazku jenom je přehodí jednoduše. Tam jsou takové kulaté konektory. Jo, jsou doma. Tak to jenom vem, udělej tam. 100%. To je to právě, že já vypnu klíček, že a pak to zapnu a už zase musím letět znovu. Když červený. Ještě tak přijdem zpátky. Ale řekni mi to takhle, u Peugeotu nevěř barvám kabelů. Aby to dobře vycházelo třeba teď na 7 minut, aby se však Ježišmarja, já mám taky to si jak To zase kecam nemáš, že? No, trošku víc propečenější, ale Já jsem si dával to netoč. Byla teplá, ta byla teplá. A jako nic moc. Třeba ten bobě byl asi studený. A říkám, já už to stejnou jsem. Pozdě, už to mám sjezený. No jako vždycky, no. Tak jako vždycky první, že jo? Ani si necinknul jsem, Jak no. k jídlu, tak k jídlu. 29 minut a 3 vteřiny už. taky.
Tady si všichni žerou. Já ne, já mě dali jenom kečup. Zbytky. Vidím. A to má už 4. klobásu. Jenom. Já myslím, že 5. ne? Hele, že to vypadá to, jak to je ještěrka nafouknutá. To je 4. Ještěrka. Ještěrka zdrhla, jak chtěla. Ještěrka se teďka grilluje. No ale super úplně. Jirko, kam utíkáš? Veverko, nehejbej se, musím zabrat znak. Děkuji. Když ty lázdroj. A to bylo koní, jo. No dobře, ale to bylo na dvakrát, takže byl koní. Ať budou zazvat ty humanitární pomoci, když se Tak rozvíjí červená tohle na letadla, dáváš letadla, jedno tam, druhý tam. A ty už zase nacvičuješ, víš? Kolik si to bylo, že? Já jsem se neví, jak to navádí do koníkarka bude kolečko. Počkej, já to dělám tak, jako dělají. a ty tak znovu, tak se vrátila do skupina a nechala prostě, odkud to je, nevím, jestli vidí, jenom vlastně, protože nejsi tam viděl. Počkáš. Tak to podstatě je na věc, ne? A slaveš to, Točí, nenatočí. To už si dá to videa prostě. Tak už má Patrik jenom tu záruku, vole. Tak za chvilku bude, jako záznam delší jak celý sraz. 32 minut máme. To si dokážu sedí před tou televizí a hlídá to parkoviště. Někdo projde a ona ještě. A vyříkají dveří, snad ještě do okna a vyříkají dveří. Širka by měla potáhnout kamera. Chtěl ti podotknout, kdybych z toho měl průser, budeš mě právě zastupovat. No. Já budu tak zvolený, že já Já to třeba poznal, když jsem pryč autem, ale to CZ na to není zvyklá nějak, ale tam tu jedna šperku už asi. Já přijíždím autem na parkoviště, mám tam taky barák, taky parkoviště pro 3, co jsme tam jako rodiny. A ona už vidí auto prostě, nebo slyším, no, a nevím prostě, no a už vyběhne a už mě jde naproti a už já otvírám dveře a už mě u auta, že ho mňaučí a to. Veverko, ty vole, už vydechni. A ona, víš, jako, leží přes bazar. Já jdu teďka z benzínu. Dá se. Jako nic je nezajímá to. A najednou zbystří, protože vidí asi podle kroku, nebo nevím, podle čeho pozná. No. Ona si běží bývat na televizi, když potom je Se to mi připomíná ten zpěv. Jak to je? 25 cm v průměru, vole, v tom spacáku. Ale chtěl jsem ho natočit a nenatočit ho, ty byl vytlemenej tam, ty. Jak Milan nás bude celý film, Já jsem mu to říkal, mám když tam do půl pátý žvanil, ty mozo. to jsem neslyšel. No to já jo, já jsem A zbudil mě. nebo tam hodím bydle. Já jsem ho
sebere. Čtverky vidle. Buď vyvezu a on, vole. Hele, Možný, že jsem mu kšíl, protože na pátou šli spát vedle sousedí. a říká, že... To bylo asi to bylo. Hele, Ozi, Prej, bacha, tady někde šňůra, tady jsou tam ty naši kamarádi, a šli tam mají to říkáš si 4. A oni šli na světla, jak ty už viděli na cestu. Jsme chlastali až do 4, víte? Když jsem si spotil, to dělám na Tomuhle se říká stmelení kolektivu, kdyby jste náhodou nevěděli. Tak si to dá vyřešit patexem z oby. Žádný americký team buildingy. Stmelení kolektivu. Český. Jedem, Ozi, druhý kolo. Smelili jsme se. Jak druhý těch 5 to neškal. To byly tréninky, to byly rozjížďky. Aby si to neprasknul. Lukaro, ani jsi nedal píče? Počkej, se musíme podívat, jestli on to nepodfukuje z druhé strany. No. Mám je. Co už šel za vozidlo? Já nevím, to bych měl vidět. Já nevím. To mě spíš volně, jak mě bez tam. Ty jo, že jsem tam. A Lukaro, počkej, ty spíš kde? Já to mám ty hrozný boty. Já nevím, snad v autě. A Míša taky v autě, jo. Já v tom mám hrozný bordel. Hele, a Míša v autě taky, jo. Ale v tvoje. On tam nemá kazetu, on to neví o tom. On dělá, že natáčí a nemá kazetu. A kazetu to nemá, fakt, že ne. No tyhle jsou ještě na kazety. Nejsou. Jo, že ho Já jsem má. nechtěl ani na kartu nebo na pevné disky. Já mám tu samou, přesně tu vesku taky. Ale už si nepoužíváme. Já jsem mu dal, půjčil jsem to známej, když Garče. Tvoje já tě tam nemám. Přijde natáčí. Tak druhý kolo. Zvláštně ale na pásku máš daleko kvalitnější záznam, než na to jiný paměťový médium. Ale už je to taky digitální, no, není to analogové. To má 30 CD, tu. Hele, Stracer natáčí pro televizi pořady a takovýhle, ti řekne, televize jakákoliv, ať je to Prima, Nova, státní, česká, jo, tak všichni archivujou jedině na videokazety všechno, na páse. Ale digitální. No. Tak já jsem na něco natočil nějakou nehodu, teď asi, já nevím, 6 let zpátky tady tohle kamerou. A jako tak, oni tam doma přišli, že viděli, že mám jako digitální, ne, jestli bych jim to nedal. Tak jsem jim to prodal. Co můžeš? Ty mi taky můžeš. Omako. Má ho jako tyč. Synek šikovný. Vypni to. Stejně to vystříhám. Mě to vystříháš. Škoda kazety. No, škoda kazety, já do auta nepůjdu pro další pásek. Kužba. Úplně vidím Ozeho, jak po večerech sedí doma, tak jsme tu lampičku, ty brejličky, ty chirurgů, ne muštičky a stříhal. Ty si děláš prdel, ale Jana vždycky z postele se promluví tak. Aspoň si to stiž. Já to nechci na sluchátka poslouchat, co já. Aspoň si to stiž. Ve 3 ráno. Můžeš to prosím tě stiž. Já jsem taky vždycky, jako tohle dělal, tady ten střih a to, tak to bylo, já nevím, 3krát, 4krát jsem se to vrátil, aby to trefil a Kuba vždycky. Musíš to furt poslouchat dokola to jedno místo, já říkám, ne, tady můžu trefit prostě. Hele, ale u toho ten čas utíká. Tomu sednu, já nevím, 10, 11 večer. Ráno 6 mám vstávat. 5. hodina. Ještě když jsem měl kdysi analogně to video, tak to bylo horší to trefit, když si to krokování, a tady u toho digitálu to je super, jako to tě vrátí. Ale já jako víš co, na to jenom když třeba se netrefím do něčeho, tak to vystříhnu, já tam všechno nechávám, jenom udělám prolínání, aby to tam bylo, to, co se prostě natočí.
Že tam necháš všechno. Drží to jak opičák a... Ještě jsem neviděl to video z Krasu, jako, no, jsem si to nějak ještě nestával. Já jsem viděl asi první 6 minut, jako když jsem na to zatím neměl času. Ale Asi 20. No je to tam, ano, to jo. Já to dám na to uložka. No, a to právě s tím mám trošku problém s tím uložka. A na YouTube tam je odkaz. A na YouTube, no. Tak to se musím podívat teda, no. Na tom to půjde z toho. Tam stáhnu podívat se. No, protože to zrovna Luka mi minule to povídal, ať to strkám i na YouTube, že ne každý si to chce stáhnout. Právě, to bylo trvá. A že si to chce jenom prohlídnout, no, tak jsem to i na YouTube. Ale i ty tvoje fotky vždycky na tom uložku. Čekaj, jsi ti to tam psal. Já to nemám rád uložku. Na rajče to je nejlepší, jako. To si prostě otevřeš a můžeš tady ukládat. Já bych to dal na pomeranč. Na pomeranč to může dát taky. Já zase to rajče, nevím, no. Já vím, jak je sympatický, no. Prostě všichni řeší nějakou zeleninu. To ne. Vitamíny, to jsou samý vitamíny. No. Nejlepší vitamíny jsou to... Ale znáte tohle, poslouchejte. A nic. Nic. Jak to, že to nehraje? Protože jsi si... Tohle, jo, to znám, to je hrobový ticho. Protože jsi pomochrovat za Ne, to nejde. teď. Dobrý, prepáčte, že vás vyrušujem. Môžem sa vás spýtať jednu otázku? Samozrejme, jasné, že v pohode. Čo si myslíte o momentálnej situácii, ktorá vládne v našej krajine? V našej krajine si myslím, že je to dosť akože na piču. Ja si myslím, že to je úplne na piču, lebo aj tí kokoti, čo to akože normálne, tak sú čistí kokoti. Ja sa veľmi pozerám, to vyjebaní, úplní kokoti. A celkovo, keď sa na to pozriem z tej druhej strany, tak sú to naozaj kokoti. To sa nedá inakšie povedať, iba kokoti. Že podľa vás všetko toto je úplne na piču, smeruje to do sračie. Smeruje to podľa mňa do riadnej piči. Keď sa na to pozriem, tak kokoti sú na celom svete, rozumiete ma? Pojebané je to tu, na kokot, nechcem tu žiť ani za tú piču. A vidíte nejaké skurvené riešenie? Odjebať sa stane to. Úplne odtiaľ to, strašne rýchlo sa odjebať. Dobre, vám ďakujem za rozhovor. Chod do piču. To je velkou nepodobí, vole. To skurve, jako tady, jako, mi se hrozně vždycky připomíne, jak byl ten film, nevím, jestli jste to někdo viděli, Srdeční pozdrav ze země koule. No, Sarčinský. A jak přišli a tam ti tři na straně, jako něco si byli zatracená skurvená práce, ten přišel, ten neměl byste pro nás nějakou zatraceně skurvenou práci. A tam byl taky ten krumpáč, ten byl taky dobrý. Protože jak to funguje, teď se podívá, tam ten dělal ze zbíječkou. Prej, ono to nepracuje, ale vy pracujete, prej. Taky třepa jsou to, vole. A on jako furt celou šičku jako takhle zve na to pneumatický kladivo a nechá to pustit na zem, jako to je makačné. A nebo ještě tak, když to pouštíš, tak jak bylo to s tím Lakatošem. Že vyjebaný, a nevím, kdo to, jestli Slováci hráli to Lakatoša, a to byl Boris od nás z Rymařova, nebo ze Staré Vsi, a on byl na YouTube nebo na čem, nebo, ale jako jenom zvuk, jako ne. A on nadával, co si potřeboval vyměnit alternátor, a on se k tomu nemohl dostat, a on říkal, že ze strany Slováci prý musí rozebrat půlku Lakatoša, aby se dostal k zasranému alternátoru, ale taky zprostý slova, ale to trvá, nevím, 15 minut, a to je furt sami takovýhle, a teď mu spadne klíč a on se tak jebe, tak jo. Když se rozčil, ten byl na prášky, jako. Já teda ho neznám, nevím, kdo to je, ale jako to, co jsem tak, jakože to je fakt ze Staré Vsi nějaký, co jezdil tam. Byla Patošen. No ještě ten, na YouTube je Matouha, ten dopis KSČM, říkal vám to něco? Aha, to si dopis KSČM. Dopis KSČM od Matouhy na YouTube a je to na stojáku. On je v tom nevím. Taky to tu nejde, to je chyba, to je vůbec natáčet, ne? Petře, poprosím tě o mailovou adresu na tvoji manželku, abych jí dal odkaz na úložko. A ona by si dala, viď? To je hlavolam, viď? Pepito, to je hlavolam. Vy oni ne, šlo krásně.
Balíme, čas tlačí. Velkou Záleží na tom, na co tlačí. Nové auto a hnedka diagnostiku, jo. Ty už to nejede. On chce přidat horší bude. Aby to nebylo Ale jako přidáme včera s tím koníka. kondenzátorem. A auto ti napíše na displeji, auto není kompatibilní s tím. On je složený vlastně v tom kole. No tak pak to musíš skládat do osmičky, jako právě, že to nějak tady nenahodíme. No to nemůže. Jo, aha. To bylo za tam je manuál stavu asi. Kluci, má přijít k vám ještě jeden vysokoškolský vzdělaný na rozebrání stanu? To myslíš konkrétně tebe? Třeba. Já vám rád poradím za úplatu. Kde se to tvoří? Jak se jmenuje ta rozhledna ještě jednou? Ne tady vlevo, ale tam je nějaká rozhledna. Tam je něco nového. No, tam je nějaká rozhledna. Fakt nevím, vím, že tam je něco nového. Vedle je nějaká červená střecha. Ne, tam je fakt něco čerstvě nového. Tam to vypadá. Ale ty říkáš, to víš, to je Nokia, ale dáš chytrý, jo? A čísla jaký jsou? Dobrý. To je taky jedna věc, co jsem chtěl. To musím vy jste ukončení? Dovolím, vy to si někde bokem. Já vím, tak jste si celou zrovna tady stavili. Tak nikomu to nevadí, tak Asi bychom měli jít někam. Dlouhej, takže dlouhej. Hop, pojďme dlouhej. Jako trháte parku, jo, nebo co?